Dámy a pánové, naším dalším hostem je Steve Watts, kterého doprovodí Marek Kadlec. Pan Steve Watts je, nebo aspoň byl určitě, myslím, do včerejška, nejsledovanější youtuber v Česku, ale není Čech. Má asi, a tady to je pan tlumočník, pan Kadlec, protože Steve Watts má kolik? 8 milionů odběratelů? A teď musíte odpovědět vy mně. 13 milionů. V 6 jazykových mutacích. 13 milionů v 6 jazykových mutacích. It's a big number. Je to velký číslo. To můžu přeložit takovouhle větu. Takhle, když řekne Steve takovouhle větu, můžete si jít napít nebo něco. Druhá věc je... When you talk so surely, I can go out. There you go, it'll be easy for both. Ale vy oba žijete v Liberci, že jo? Do we live in Liberec both? Yes, yeah, I've been living in Liberec now, it's nearly 17 years. V Liberci žiju téměř 17 let. To je pozoruhodný, jak trvá na té angličtině. It's really strange that ale rozumíte dobře, ne? Do you understand Czech? Trošku, já jsem líný student. Já taky. Mám asi 3 nebo 5 fráz. Ještě jedno pivo, prosím, zaplatím, prosím. Díky moc, dobrý noc. That is good for about 17 years. Jo, to stačí. To stačí na 17 let. Ale měli bychom vysvětlit, že vlastně to, co vy děláte společně, je výuka angličtiny pro děti, že jo? This what we do together is teaching English for kids. It is, yes. We started with just teaching English, but we had a huge audience from the UK, America, Australia, and we're thinking, do they need to learn English with Steve and Maggie? Když jsme začínali, tak jsme si mysleli, že učíme vlastně všechny děti na světě, které nemluví anglicky. Vždycky. A najednou nejvíc toho publika jsme měli z Anglie, z Ameriky, z Austrálie, z Kanady. A říkali jsme si, my je musíme učit anglicky. Included some children in my family as well that were watching. A dokonce děti z naší rodiny se na to dívají v Anglii. V Anglii. Ale Steve je původně hydrolog. Are you hydrologist originally? Yeah, a long time ago, yes. Ano, ano, bylo to velmi dávno, ale I'll study some water now, if you want. Jo, to je pro každýho, kdo sem přijde. Já jsem studoval tu hydrologii, okay? Tak můžu... Good water. Yeah. Ano, good, okay. A já vám taky naleju. No a my se můžeme podívat tady na nějaký video, snad nám to bude fungovat. Já vám naleju tady zatím. Tohle, že bychom se podívali, aby diváci měli představu. To je totiž obrovský úspěch, co? Very sophisticated. Doesn't exist. A to je to, jak to vzniká, že jo? Na zeleném pozadí. So scary. Stop it, Maggie. Bigfoot doesn't exist. Bigfoot's outside. It's Bigfoot. Go. What? Hey. No, Steve! Oh, Maggie! I tricked you! Bigfoot's outside! Bigfoot. It's Bigfoot! It's Bigfoot! No, promiňte, ale tady... Počkejte, stumte mi to. Tady moc angličtiny nebylo teda. There's not a lot of English here. In that section there doesn't need to be. It's a universal language of falling over. To je ta univerzální řeč, když člověk padá na zem. Ano, ano. Ale ta testraka. Yes, Maggie Magpie, she Maggie takes things, vaše... hides things. She's a very naughty, naughty bird. No, which is potvůrka my trošičku. No, potvůrka. Everywhere I go. Tam, co já bydlím, já mám pravý straky. A ty budou horší než vaše Maggie. Ale, no, ale vy to vlastně děláte pro děti, že se to touhle formou procvičujou ten jazyk, že jo? You do it for kids where during the watching process they learn English. Yes, yeah, and everything's in context and we often repeat the language as well so they can learn. Tady máme ještě jedno video, tak tady to uvidíme. Is this? What's that? Yes. There's nothing there, so we say,
I don't know. All together. I don't know. What is it? I don't know. Oh! What was that? What was it? What was that? Yeah, very good. It's blue. So say for me, it's blue. It's blue. No, ale tam, pardon, tam hrozí, že se to naučí to dítě a celé život říkat, it's blue. It's blue. And the most, the first thing to learn is, I don't know. And in Czech, já nevím. Já nevím. To první věta, kterou musí děti naučit, nevím. Nevím. It's one of the universal, useful phrases you need first off. Je to univerzální věta, kterou se musíme naučit. A vy, promiňte, a vy, pane Gadlici, celou dobu působíte jako tlumočník a překladatel do češtiny? Ne, já jsem principál toho. To je principál. To je takový jako ředitel. Ano, no to já vím, co je principál. No. Malinko. No, my jsme začínali, anebo odháním ty děti. Oni jak jsou ty fanoušci po celém světě. Yes, a little present for you, a little baby Maggie. Okay, so be careful with her, please. Yes. Je to děťátko, pane Krátce. Já pak vám dám takový děťátko taky, no. Děkuju moc krát. Děkuju moc krát. Well, maybe in a few years' time. I think you said at 38? Yeah. Okay, all right, so call me in about 6 years' time. No, ale tak teď už máte 13 milionů odběratelů. 13 milionů a každý rok je to, jenom na YouTube zhlédnuto, 3 miliardkrát. To je obdivuhodný. No to je úžasný. A děláme to v Liberci. No to proslaví Liberec. Ještě já mám k Liberci vztah, já tam měl tetu, víte? My auntie was in Liberec. I have a good relationship to Liberec. Excellent. Well, I mean, Liberec's a great place to hide if you've got millions of YouTube. Liberec je dobré místo, kde se můžete skovat, když máte miliony fanoušků. Já jsem tam, ano, to věřím, ale já jsem tam měl jinou praxi. Já jsem tam s tetou hlavně ministrantoval. Ale... Ne, ale tak to je zajímavé, že tak dlouho jste tam vydrželi a pořád vlastně to produkujete. No, to je docela namáhavý, ta produkce, ne? Is it difficult to do it, you know, so the production? It can be, yes, it really depends. The kids usually like anything that falls on my face, covers me in chocolate, cream. Pardon, ale teď už musíte překládat. Vždycky, ono je to těžké někdy. No já vám mávnu teď. Tak, ono to je těžké natáčet takové filmy, protože děti milují, když třeba někdo mě hodí dort do obličeje, nebo spadnu na zem, nebo někdo na mě šlápne, nebo na mě něco nalejou a tak dále. A to milují děti. When we're doing those jokes, it can take a long time for continuity, and we have to make sure that the right amount of cake is on my head. Very important. Tak a když dostanu tím dortem do hlavy, tak musím dávat pozor při těch záběrech, aby mi tam ještě něco zůstalo na té hlavě. Usually more is better. Ale co bylo důvodem, že tady Steve vůbec zůstal? What was the reason that you stayed here? It's a good question, really. I think it's probably here for the beer. To taková ta první věc, kterou jsem miloval z českého prostředí, bylo české pivo. Ale tak vy, když jste principál, tak vy děláte ten koncept. Snažíme se, my jsme začínali vlastně, když Steve vymyslel ty výukové materiály, tak my jsme měli své první děti s kolegama, jsme založili školku, bilingvní, a tam Steve začal pracovat. Jo, a vy jste na těch dětech pozorovali, jestli to má nějaký dopad? My jsme nejdřív pozorovali, my jsme říkali Steve, jak můžeš vlastně učit české děti, když neumíš česky. A on říkal, to nevadí. Já je nebudu učit česky. Já je budu učit anglicky. Akorát tam byla, there was in the kindergarten, there was the first sentence you had to learn, because the kids, what was it? Yes, the first word I learned was čura, which was they needed to wee-wee. To bylo ten první české slovo, které jsem se musel naučit, abych pochopil, very important word. Co ty děti chtějí po mně. Čurat. Jo, tam stačí malá chyba, je to vedle. It's very difficult if you make a mistake, so it's over. It is. It makes it more interesting to teach colors, perhaps, you know, it's... Možná je to jednodušší potom učit ty barvy, děti. Ano. No a to třeba tu Maggie, tak jak jste to vymysleli? To byl něčí nápad? How did you find the Maggie? You know, what was it originally the idea? Yes, well, we went through many different animals, but on green screen, a bird can be anywhere. So I can say, please give me an apple, and a bird can
To bylo právě těžké. My jsme nejdřív mysleli, jako, co Steve potřebuje nějakou partnerku, potřeboval někoho, s kým by ty gagy dělal. Tak vymyslel, protože máme zelené pozadí za ním, tak to nemohl být ani papoušek, protože ten má zelenou. Ano. Tak si vymyslel Straka. And the magpie steals things, hides things and is naughty. Straka vlastně krade věci. Ano, já to znám dobře. Já mám originál. Very noisy. And it's also my brother's daughter's name as well. She's Maggie. Makes it very complicated. Můj brácha má svoji dceru a ta se jmenuje taky Maggie. A prosím vás, kolik vy vyrobíte těch klipů? How many movies do you do every year? Every year, yeah, it's around 12 to 13. Yeah. Teď v tuto chvíli 12 až 13 epizod za rok. We do everything from a white piece of paper to the totally finished green screen. Všechno začíná vlastně tím, ten dlouhý proces, proto ten jeden měsíc. No, ten to malá, tak akorát. Malé studio. No, to je tak akorát, no ale tak to děláte tak od začátku, nebo ze začátku jste ji dělali míň? Ze začátku jsme ji dělali víc, no. Víc? Asi 30, to byl ještě mladší Steve. Aha. So we did it at the beginning, 30 episodes, because we were younger. Yeah, yeah, it's got a lot less recently. No ale Steve, když někam jede do světa, tak ho poznají děti, ne? But the kids, they recognize you when you are worldwide, is it true? Yeah, it's starting to get more and more, and I mean, it's great because all my fans are in bed by 8:30. Je to určitě všude po sedění poznají, ale je vynikající mít fanoušky, kteří všichni v 8:30 jsou v posteli. But they always say, Steve, where's Maggie? A vždycky se mě ptají, kde je Maggie. No. Jo. A nebo se ptají, když jedu autem a tam je na to napsaný What's English a mi ukazuje na to auto moje a říkají, to je Steve'ovo auto. A já už nemám nic. No ale tak já myslím, že to překvapilo i vás, ne? We were surprised by that success. Very much. Yes, yeah. It was, we were thinking, okay, we will have videos to help, you know, Czech children, and then that became worldwide. And even in London, I was walking near Big Ben, and a lady ran up to me. Are you Steve? My jsme byli s maminkou, Steve neřekl, v Londýně na mostě. Steve, já vždycky říkám mamince, podívej se, já jsem na YouTube, mám tam tyhle fanoušky, ale maminka pořádně nerozumí, co ten YouTube je. A teďko jsme šli po Londýně, po mostě a najednou proti mě běžela paní a chtěla ode mě podpis. No, ale maminka to nevěděla, tak mě začala bránit. Who's this crazy lady in London? A ona řekla, no já jsem ze Scotland Yardu a mám syna, který vás hrozně miluje. And yeah, she wanted an autograph for her children and a photo. And she asked, where is Maggie? No, a zase se ptala, kde je Maggie. No. To jsem neměl. Mě ještě napadlo, mohli byste zkusit nějak proslavit ten Liberec časem? We should make Liberec famous. We're trying. Spider-Man, they tried to make Liberec famous, but I think we're doing more for Liberec. Spider-Man to zkoušel, tam natáčel v Liberci, ale my se snažíme taky. Ne tak, že byste tam mohli mít třeba věžičku kostela nebo něco, aby bylo jasný, že to je Liberec. We should make, you know, outside to record that it's Liberec. We could do in green screen. And we could turn the whole of Ješted into a huge ice cream cone. No, ještě. Massive ice cream for everybody. Že bychom tam udělali na Ještědu nějakou zmrzku z toho. No to můžete cokoliv, ale ještě to je ještě lepší nápad než co jiného. To bude světový symbol. To uděláte z Ještědu. Světový symbol. It's famous, very famous. Oh, it's fantastic place, yeah. Ale těžké je to, protože my to natáčíme ve studiu a to je jenom zelená. Tak tam dáte fotku Ještědu dozadu, ne? It's in green screen studio. Takže se stavte Ještědu, kolik vám za to dá, a pak tam dáte tu fotku. We should make the photo. The movie and ask them first why not? They pay. Although I think it's difficult, isn't it, with Ješted? The shape, I think, is it's they're very they like to protect the shape of Ješted. Oni ho trošku brání. Ten tvar toho Ještědu. No je to krásný. Ale já to teda obdivuju a oběma vám gratuluju, protože přesto, že to vlastně nikdo neví, tak je to přece jenom z Liberce a z Česka. Steve Watts a Marek Adlec. A dámy a pánové, na závěr vám ještě zaspívá Pavel Třelta, jak jsme se domluvili. Já se s váma teda rozloučím, těším se s váma za týden na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A Pavel Třelta! Chtěl
se mi pýtal, tak zůstalo. Tak promiň, my dva jak vesmír nastálo. Tak promiň, spolu jsme tvořili vlastní sen. Tak promiň, bez tebe vážně nejsem, nejsem. Srdce, cítím, jak ti buší pruce. Probuď mě, až zima skončí, až mi tma bude na konci. Všech těch prázdných labirintů vážím si tě bez komentů. Co když to vážně nejde dál? Řeknem si promiň, byť jsem si tobě vždycky stál. Svědomí, co když bez tebe nemůžu žít, tak promiň, i tak tě musím nechat jít, dál jít. Promiň mi ty stahy srdce, cítím jak ti buší v ruce, probuď mě, až zima skončí, až mi tva bude. Na konci všech těch prázdných labirintů vážím si tě bez komentů. Když se pevně skočíme, když těmi sněhem se brodíme, jsi pramen vody, co drží mě, byť slzy v moze ztrácíme. Promiň mi ty stahy srdce, cítím, jak ti buší pruce. Probuď mě, až zima skončí, až my dva budem na konci. Všech těch prázdných labirintů vážím si tě bez komentů. Promiň mi ty stahy srdce, cítím, jak ti buší pruce. Probuď mě, až zima skončí, až my dva budem na konci. Všech těch prázdných labirintů vážím si tě bez komentů.